A uvidíme, jestli to stihne tou raketou, uvidíme. Možná se pokusí radši hogem, ale uvidíme. Stíhá to. A nestih to! Co se lidi, vítejte v dalšího videa, dneska tu máme opět Clash Royale, ale předtím, než se vrhneme do nějakých bitev, tak tu máme otvíračku dost velký hromady čestek. Začneme draft čestou, kterou už jsem sice otevřel, takže vím, co mi padlo, ale vy to ještě nevíte, takže se to už brzo dozvíte. Potom tady máme Giant chestu, dvě Epic chesty, Clan chestu a zakončíme to Legendary chestou. A ještě předtím, než začneme, tak si určitě tipněte, kolik mi padne legend. Tady vpravo nebo vlevo vám vyjede karta a tam si budete moct tipnout a my se na to vrhneme. Jo, ještě vlastně jedna věc, měl bych asi zdůvodnit, proč mám tady ten mikrofon. Pokud jste nečetli můj připnutý komentář pod minulým videem, tak nevíte, že mám rozbitý mikrofon, mám ho v opravně, takže než se opraví, tak budu muset používat tady ten, protože prostě jiný nemám. Takže omlouvám se za kvalitu zvuku tady z toho videa a i v těch dalších, ale nějak to hold budete muset překousnout. Každopádně, já už to nebudu zdržovat a jdeme na to. Takže podíváme se nejdřív teda na tu draft chestu z Masteru jedničky. 5200 goldu, to je pěkný. Pak jsem měl výběr mezi Barbarianem a Knightem, vzal jsem si Barbariany. I když žádný rozdíl v tom skoro není. Tady jsem si vzal Elity, protože mi to dá extra gold. 145, to je docela dobrý. Pak jsem měl výběr mezi Hatkou a Wizardem, Wizard je podle mě lepší, takže jsem si vzal Wizarda. A potom jsem měl výběr mezi Canon Kartem a Xbowem, Canon Kart je podle mě zase lepší než Xbow, takže jsem si ho vzal. A potom mi padla legenda, uvidíte schválně, co tam mám. Měl jsem na výběr mezi Mega Knightem a Banditkou a vzal jsem si Mega Knighta, protože ho mám míňkrát. Tak to byla moje draftčestka, docela se mi líbilo, co padlo, Mega Knight se hodí, gold taky. A teď uvidíme schválně, co nám padne z těch čestek ostatních. Doufám v nějakýho Huntera, protože tam mám ty dvě epic chesty. Jdeme na to. Od té doby, co jsem otevřel draft chestu mimo kameru, uplynuly teprve 2 týdny a já už jsem za tu dobu stihl nazbírat přes 100 000 goldu. Což je úžasný a 50 000 z toho dneska utratíme za Mega Miniona na level 10. Super, to nám zase určitě pomůže. Plus 31 damage a plus 83 hitpointů, to je epický. Tak jo, teďka potřebuju ještě 1000 na level 11, to bude zase fuška a budu to sbírat tak 3 měsíce. Tak jo, teďka už jdeme na tu otvíračku, začneme asi tou Giant chestkou, uvidíme, co nám padne. 924 goldu, dvě Valkýry, OK. Dneska to nevypadá na žádný epic. Royal Giant, OK. A Flying Machine, no, nic moc. Dobře, čím budeme pokračovat? Myslím si, že teďka bychom mohli dát asi tu clan chestu a zobrazuje se z nějakého důvodu jako gold chestka, stejně jako crown chestka. Nechápu proč, ale OK, Inferno Tower, Tombstone, Flying Machine zase, nic moc extra, Tesla a co nám padne z epiky? Aspoň ten Hunter by mohl padnout. Tornado, no tak to je super, potřebuju na level 7, takže to se taky moc hodí. Tak jo, teďka otevřeme tu epic chestu, co mi padla normálně z battlu, což je dost vzácný, stejně jako legendary chest nebo super magical, ale samozřejmě nemá tak velkou hodnotu. Zase tornádo, tak to je pěkný. Prince, 7x a OK, co bude náš poslední epic? Golem, no tak taky docela pěkný. Potom budu moc hádat na level 6. Tak jo, teď tu máme ještě jednu epic chestku za 10 000, to si můžem dovolit, momentálně mám skoro 350 tisíc, jak už jsem předtím říkal, měl jsem skoro 400, což je neuvěřitelný. A uvidíme, co nám padne tady. Lightning, to nepotřebuju, klon, to je snad ještě horší, ježišmarja. Hunter, přesně to jsem potřeboval. Hunter, budu moct jít aspoň na trojku, doufám, uděláme se. A Canon Card, 60 z 20, takže budu moct jít za chvíli na šestku. Takže OK, ten Hunter se docela vyplatil. Tady mi padnou dokonce i jako free karta. A podíváme se schválně, jak ho můžeme upgradenout. Na jaký level. Takže na level 2. Určitě jasný, easy. Na level 3. A kolik potřebujeme na level 4? Ještě 4 Huntry na level 4. OK.
tak to určitě rozbírám, ale vím, že mi určitě nepadne tady z té Legendary chest. Tak jo, schválně tipujte, co mi padne a jdeme na to. Už se to točí a... Bandita, no tak tu jsem vůbec nepotřeboval. Mám 7 ze 2, což je úplně nejhorší, co může být, protože to je v podstatě jako 1 z 10 a 10 legend nenazbíráte skoro nikdy. Nemyslím si, že do konce života nazbírám někdy legendu na 4. To by museli přidat to requestování legendárních karet, aby se mi to vůbec, abych měl vůbec šanci to nazbírat. Tak jo, otevřeme si free chestku, OK, Mega Minion, proč ne? A to bude asi všechno. A teďka momentálně tady běží quest kvůli Gold Rushi, takže si ho určitě zahrajem a když mi tady bliká nějaký quest, co? Já jsem tady splnil, aha! Jsem splnil Barbariany, OK, Play Troops, jsem taky splnil. Pěkný, OK, tak jo, a možná si otevřeme i tu Golden Chestku, super. Gold, Goblin Gang, Betty, Furnace a Tesla. OK, no dnešní opening sice nebyl nic moc, ale z té draft chesty a z čeho mi ještě padlo dobrý. Z té epic chesty mi padnul Hunter, takže to bylo taky docela pěkný. Takže dejme tomu, že jsem spokojený, padlo mi asi 6x tornádo, což je taky pěkný, protože to potřebuji na level 7. Takže za mě docela spokojenost a vrhneme se s tím 10 Mega Minionem a 4 kartama na max do toho Gold Rushe. Takže jen do první bitvy, mimo kameru se mi dneska docela dařilo, takže uvidíme, jak mi to půjde na kameře. Tak jo, začneme asi Giantem vzadu, jako vždycky. A uvidíme, co bude udělat náš oponent, má tady hoka, takže můžeme přitáhnout. Ne, není to zase ten špatný placement. Ne, je to dobrý, v pohodě. OK, už jsem se lek, že jsem ho zase přitáhl špatně. To byl velký fail. Teďka jsme ve velké výhodě, protože spotřeboval víc elixíru. Když má teďka toho executionera, takže pravděpodobně má i tornádo, takže tam nic hodit nemůžu, jinak by mi to zabil. A připravím se asi na defense. Giant dá nějaký hity, což je pěkný, aspoň 3. A tady to vypadá na hoka vpravo. Takže se musíme dát i skarmu asi. Dobrý, hok dal jenom jeden hit. Executionery se zabijou navzájem. Což je OK, i když on ho má na 7, takže uvidíme, co z toho bude. Dobrý, zabili se navzájem, takže pěkný. Je to zatím dost vyrovnaný, ubral nám podobně damage jako my jemu. A podobně života. Pardon, si vždycky stěžujete, že to pletu. Teďka si neměl co lepšího hrát, takže to hodil toho Ice Spirita. A problém je ten Executioner, jakmile ho hodí, tak já zkusím elity na druhou stranu. A uvidíme, co to udělá. Tak uvidíme, co má. Ona to asi nebyl nejlepší napad, protože byly 13. To byla hloupost. Jsem to zase jako vždy pokazil. Když jsem dát toho bombra, rád bych se přitáhl tornádem, oba. Což se mi nepovede a teď jsem dělal hodně hloupostí. Pokud jsem teďka hodil toho hoga, tak budu docela v čoudu, no. Dobrý. No není to moc dobrý, ale naštěstí máme stejně ubráno, nebo podobně, na obou taverkách, takže ten damage na té naší levý taverce tolik nevadí. Ale už by to chtěl nějaký push. OK, logo je naší taverku. Už by to chtěl nějaký push, který dodělá tu jeho levou taverku. Takže zase taky vrhnem. Musíme zabít toho jeho executionera, to je jeho největší counter karta pro nás. On má raketu, ne? Co to? Tohle bylo fakt nusný, když o tom. Já nevím, co teďka dělat, asi splitnu tady elity a zkusím pušnout tu druhou stranu. A uvidíme, co tady vznikne. Skarmy. Něco tam prostě házím. A ten giant napravo, to se nějak udefoval, ale nic extra z toho nebylo. A uvidíme, co on se rozhodne dělat, na kterou stranu bude útočit. Na tuhle, OK. Elity. Musím se zapnout. Myslel jsem toho hoga, takže dal jeden hit. A je. Je tu overtime a tady ta bitva je o dost těžší, než jsem čekal. Nebude mít co dělat. Ne, tady to byla hloupost. Mě to vyraketuje, co? Dobrý, myslím to. Na jakou stranu budeš utočit? To mi pověz.
A vedem tady toho Knighta, vedem pozornost Knighta. To. Skeleton armou. A já doufám, že to nebude velmi často pušnout. Protože už je ve výhodě. Už má tu raketu, co? Aby mě mohl uraketovat. Otázka, jestli ji stihne. Myslím, že mu stačí jeden hok. Musíme prosajkovat tornádu a rychle. Protože logem to nezabije a uvidíme, jestli to stihne tou raketou. Uvidíme. Možná se pokusí radši hogem. Ale uvidíme. Stíhá to. Ha, nestih to. Tak tohle bylo hodně těsný. Spalečky, good game. Tohle muselo naštvat. Tak to byla zajímavá hra, i když úplně o ničem, protože to byla remíza. A OK, jdem další bitvy. A jo, to jsem chtěl říct, že vlastně oni navýšili ten gold, který dostáváte z toho gold rushe, takže myslím, že teďka za jednu taverku dostáváte 200, za druhou 400 a za třetí 600. A předtím to bylo míň, sice nevím, jestli to je tou arénou, že teďka je jednu arénu jsem v podstatě vejš, protože přidali tu Electro Valley, nebo jak se to jmenuje. Ale je to pěkný. Dostáváte víc goldu a to se vždycky hodí. Bowler je super counter na Barbary, takže to se mi vůbec nelíbí. A uvidíme, co tady bude dělat. Nech tam hodit tornádo. Asi nebudu. Tak jo. Ocem. O, to se vyplatilo, když tam přehodili tu najdvičku. 100%. Ten Executioner se docela zaměřil blbě. A ten desítkový Mega Minion to pokosil. A teďka tam máme docela hodně ubráno. Musíme tady zabít tu Nightwish, než stihne spawnout další Betty. Což bohužel stihla. Musíme tady to zapnout, aby nám Bomber přežil. Giant sice dá nějaký hity, ale pěkný. Bylo nám víc života než jemu, takže zatím vyhráváme a to se mi líbí. Zase tam je ten Bowler hnusnej. Na kterýho se teďka vyplýtval v podstatě. Takže to je pěkný, ale ten Goblin Gang teďka obere docela dost. Možná se budu muset dát elity. Nevím, možná to bylo zbytečný. Ale nemá teďka toho Bowlera proti ním. Takže mu prošel elit, pěkný. Ale teďka možná bude mít toho Gianta. A má 11. Mega Miniona, to se mi nelíbí vůbec. Ještě level než já, a to jsem ho upgradenul. Ale v pohodě, neměl elixir na Gianta, což by mohlo jinak být hodně krutý pro nás, ale já na ně nemám elixir taky, takže to budu muset nechat projít. Ale zatím pěkný, vedeme v životech, což je důležitý. Dáme sem Bombera na defense. Ou. Ještě dáme tornádo a zap. Měl v pohodě zabít. OK, pěkný. Giant by snad neměl dát žádný hit. Zapnul to, takže dal, ale Bomber stále žije. Což bude nutit dát tam další elixír. Spotřeba další elixír, ale v pohodě. Tak já zkusím sem dát tornádo na všechno. Ou, tohle bylo super. Jak tam přijde ten Goblin Gang. A teďka ten Bowler bude možná problém. On má ten zap. Takže teď bude mít co dělat s tím Giantem, ale v pohodě, vypadá to, že je to OK. Chci dát Bombera. Zapnem to. A pěkný! Taverka je dole, takže 200 goldů je našich a s tím i výhra. Tak tohle bitva se mi líbila o mnohem víc než ta minulá. Hlavně proto, že jsme vyhráli. Tak jo, ta minulá byla hodně těsná. Tady to bylo zase krásné vítězství pro nás. Splnili jsme nějaký quest. Krása. Zahráli jsme si 1v1, máme tady epic chestu. Další, což je pěkný, dáme otvírat silver chestu a vrhneme se do třetí bitvy. Tak jo. Začneme asi zase Giantem vzadu. Jako vždycky, když mohli bychom počkat, co udělá náš oponent. To se občas vyplatí, když má třeba elixir kolektor nebo tak. Pětková princeska a teď jsem si všiml vlastně, že to je 13. Ajej, tohle by mohlo bolet. Hodně. A Max Slay Sparky, co to je? Ten týpek trolí nebo jak? Stihnul jsem ho zapnout naštěstí. Otázka, jestli to stihne ten Bomber zabít. Je pětkovej, takže to vůbec nestih. Ale pěkný. Bomber to nějak pokosil. Ale Sparky na pětku, tak to se jen tak nevidí. Maxi legendárky.
Ajeje. Tohle bude těžká bitva. A Maxi, Royal Giant, no, tak to vídám docela často. To už je normálka pro mě, ale bude to bolet. Stihne dát 2 nebo 3 hity. Uvidíme, jestli Elite dá něco. Má Maxiho Ice Vize. Super. Tenhle jsem týpek utratil hodně peněz na tom Royalu. Tu skarmu jsem trošku pokazil. Ten se překlik. Tak když hrajete na počítači, no. A teďka, když tam dám Gianta, tak on zase skantruje tím Sparkem. Maxej, Fireball, 300 damage. I když mu teďka snížili ten damage, ach jo. Co tady budeme dělat proti tomu? Myslím si, že naše jediná šance je počkat do overtimeu a potom pushnout druhou stranu, než on bude pushovat. Ale uvidíme. Tam jsem Executionera. A nevím, mám tam přehodit toho Gianta nebo ne. Uvidí se. Tak pojďme Gianta na druhou stranu. Víš co? Na šluti. No, to asi nebyl vůbec ten nejlepší věc, co jsem mohl zahrát. Na ty barbary. Je. To je špatně, jestli tam přehodí někde Royal Gianta. Asi zapnout, protože je pětkovej. Oh. A dobrý, pořád se držíme, je to v pohodě, dejme tomu. Víš co, dej si elity na 13. Bomber, mohl zabít všechno, pěkný, a pojď. Jeden elit buší do taverky, ale si dá jenom 2 hity. Máme se asi executionera, který ho může sice fireballnout, ale v pohodě, to by nemělo zase tak vadit. Teďka toho pětku já minera nemůžu ignorovat. Protože jinak by dal obrovský damage. Teď jsem tam bombra. Pojď, bomber na všechno. A tohle vypadá docela dobře, momentálně. Musíme se vaše hodit elity a že bychom porazili 13 ve videu. Tomu si mi ani nechce věřit. Zap. Možná trošku pozdě, ale... Wow. Porazili jsme Maxiho Royal Gianta. Porazili jsme týpka, co měl Maxi úplně všechny karty, legendárky. Wow, tohle bylo opravdu úžasný. Víte to, Maxi, Sparky, Princeska, Isis, prostě všechno. Na ten týpek to ze něj vůbec neřeší. A nejlepší season měl 5400 a já měl jenom 4900, takže docela dobře jsem to zahrál. Tak jo, nějaký quest, další jsme splnili, dneska to plníme jak něco. A pěkně, teď budeme muset jenom čekat na free chestky. Tak jo, jdeme si zahrát další bitvu. Chtěl bych naplnit aspoň tu crown chestu, takže dáme aspoň ještě jednu a uvidíme, jak to dneska daleko dotáhneme. Tak jo, tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, hoďte do like, můžete dát taky odběr. A pokud byste se ptali, proč jsem vystřihnul tu poslední bitvu, tak je to kvůli tomu, že se mi vůbec nelíbila. Protože mě Royal Giant totálně rozdrtil a navíc do toho přišli jsem domů rodiče, takže bych tam byl bordel. Takže jsem se to rozhodl prostě vystřihnout. Každopádně toto bude opravdu konec a zatím čus.